lidi, aby jsem u nového videa. A dneska taky jsem u nové hry, která se jmenuje Car Mechanic Simulator 2021. No, jako já už se tou hru trošku začnu, protože ty začátky té hry jsou prostě nudný a na tom není ani co. Takže to jsem už trochu dál. Takže nezapomeňte dát like, odběr a tak dále a můžeme jít na to. Máme tu tohle, což vypadá, že by měla být nějaká kopie Supry. Takže, co s tím všechno je? Seznam máme jen k tomu, takže máme co dělat. Já se ještě podívám na tohle, počkej, takže se to označím. Nic jak seznam nemáme, tady to budeme muset zjistit. Ale už to asi vidím, tady tohle teď tohle dám pryč, nejdřív dám pryč úplně všechno, co bude chtít vyměnit, všechno špatnou, tak dám úplně pryč. Takže tady jsem našel další část, která je špatná. To je tady ta výfuka tohle, tak se zjistil, že drží za ten. Takže to chci takhle dám pryč tohle a jsem dám to vodu. To je 16%? To jenom? Ty bláho, to jako... No... Ježiši, co to je? To je zajímavý turbo. Ty asi zarezlý šrouby mě úplně... To v 2018 nebylo takové šrouby. Co oni všechno chtěli? Nebo počkat, já bych to možná... Já dělám skoupím zpátky ty věci. Nebo dělám se to nakoupit, tak to můžu spojit a dáme tu tady něco. Počkejte. Tohle by mělo být všechno, ne? Jo, to je všechno teď konec. Takže to všechno nakoupíme. Ne, jako máme nějaký starý. To tam má být zapalovací cívka. Jo, a to je jinde. Výfukové potrubí. Tohle, potom čerpadlo. Takže teď udělám tohle. Zkusíme všechny kansky. Tak, tady to dopadlo takhle, tohle co jsem měnil a tady jsem zjistil, aspoň to čerpadlo, že je špatný. Ale to teda se toho moc zjistil, jo, ono je úplně, no je vidět. Ale nic jiného tak vyzkoušet nemůžu, což mi dá docela štve, to je tohle, že jo, ale... Tohle je v pohodě. Tohle co mi teda stačí to čerpalo, to znamená, že tohle si budou hotový. Ale jo, to bude ten vejfuk, to už mám taky spolovený, ale to bude ještě podle mě... Tady bude někde podle mě kus vejfuku, který bude špatný. Jo, tohle to potrubí, jak to budu muset celý koupit nový. No možná ho budu moc opravit, to nevím, uvidíme. Potom ještě, tak to bylo, to mám, budeme mít, jo no, tak to bude celá ta převodovka, no a to budou ty části v ní, jo no, tak to je v pohodě, jo a doplnění těch. Tak, jediný co mi zbývá, tak to dá nahoru. Úplně. Takže nejdřív dáme pryč tohle, to koupím. Kde to je?
Ty dále, já jsem asi úplně slepej. Nebo to je někde až dole. Jo, tady. Tak to by bylo. Možná by bylo lepší to potom nakoupit najednou, no ale... Asi to je jedno. Zase tam je zarazlý špek. Teď dám starter. Ten musím dát vlastně taky novej, ne? Nebo ne? Si nepamatuju. Tak, sundáme celou tady psěvodovku. Tak, no jasně, že jo. Úplně celý kolem jsou špatný. Vlastně celá ta část té převodovky byla úplně špatná až na tohle. Tohle a ta převodovka, tak to byla tahle. Takže zapalací vchodu nechci si tohle, potom tohle. Takže všechno to mám nakoupený, co si jenom naházím a je to. Takže tohle celý už je hotový. Ještě čerpadlo. Čerpadlo tam je taky, teď už já měl zbývá dál dělat tohle.
všechno už by mělo být hotový. Tak, minimálně za 48, no, tak to nechceme úplně. Já už tu mám i vylepšený jako rychle šroubování, jde, proto jsem byl tak rychle, ale mám 25 000. To by znamenalo, že se tady podívám na něco, co bychom mohli dělat v dalším díle. Nebo já to nechám jako překvapení, já to mám jedno VLCčko, takže udělám potom, ale teďkon s těma penězma, tak bych se šel podívat sem. Mám tam mít takhle portičku vlastně. No to je jenom. Takže jsme na vrkovišti a já se tu takhle podívám. Nejenom takhle. No stejně jako. Tak. Podíváme se tady, co by jsme tu mohli dělat. Protože mě to také nepadlo, že jak tu mám to DLCčko, tak bych od tuto auto mohl najít. A snad bych ho mohl i koupit. Takže uvidíme. Ale zatím tu teda nic moc nevidím. A to snad něco najdu dobrý. A tady nikde nic není. Tady není žádný auto nikde. Může se to vůbec stát, že na celém Rakoši tak budou jen 2 jediné auta? Mělo by jich tu být víc, ne? Já nevím, možná jsem taky jenom úplně slepý a jenom je nevidím. A tady by určitě měly být nějaké auta. Já vím, že to asi nebudu být 100%, ale že to budou jen 2 auta na celém Rakáči, co mi ještě nestalo. No, tak si to vemu aspoň tohle a jdu zpátky, no. Schválně za kolik to prodám. To je koupil to za 58 a uvidíme za kolik to prodám. Tak se zpátky v dílně a podíváme se, za kolik to teda prodám. Za 61, to je dobrý! Já vydělávám na tom, to je dobré. No. Čauce. Tak on dojde tribu. Ať je dělám v tichu. No to je super, že já natáčím teď. Co? Já natáčím na YouTube teď. Co tě slyšel pořádně? Že ty on se natáčím. Tak ti budu zavolat. Co natáčíš? No na YouTube natáčím. Kára mechanika. Jo. Na ten tvůj Call Nice?
Nebo Ale nenatáčím živě. živě? Ne, nenatáčím živě, ale potřeboval bych to tady dodělat. Jo. Tak čau, já ti pak zavolám, jo? Jo. Tak čau. Tak já ještě tak mi zavolají možná normálně, jakož nevím, jestli budu mít internet. No, dobře, tak Jakož ve sklepě, tam to je, ty víš, jaký vždycky. No jo. Tak čau, jak doufám, musím Jo. dodělat. Dobře. No, tak já nevím, no. Jakoby rád už bych to měl hotový. Hele, já zkusím utratit ještě těch 500 a zkusím za ten vrakač ještě jednou podívat. Že se to nerozpadne. Ach jo, zítra se škola, ale nemáme to nedělám. Tak jsem tady zas. Jo, ale spavnuli se auta. Protože tady byla auta, už to není. A tamhle vidím nějaký jiný. Hele, tady už je kola. No, Alfons. Prošel takhle debilně v zemi. Okay. To jsem nečekal. Co pak to tu máme? Ty bylo kolik to stojí? Ty bylo to je pro mě moc drahý. Ale to je nějaký hezký závodák. Zkusím si to ještě podívat. Ale to tu nejkol třeba nějaký starý Mustang. 8000, no. Tady je auto, ale já se k němu prostě nemůžu nějak dostat. 4000, ale tak to bych možná uvidíme. Pokud u něj se nejde, tak se sem vrátím. A co je tady? Ty vláho, to je modrý motor? To je úplně modrý celý. A takovýhle auto mít jako pěkný, jasně. Ale podívám se dál. Tady zase nic. Tak v tom případě jsem měl poprvé hrozně velký štěstí. Že když jsem se sem připojil poprvé, tak bylo hrozně moc aut. To máme tady. A to je hnusný. Tohle jsem měl 2018. Tam něco je ještě, nebo ne? Občas je problém rozpoznat, co je mapa a co ne. Tady taky není. Je, hele, tady je něco. No, tohle jsou když před pár lety jsem tohle nazýval rybou. Já nevím, ale jako já bych si odsunul akorát něco otáhnu, jako můžu zkusit trošku zagamblit. A můžu zkusit udělat jednu zakázku mimo kameru. A vrátit se sem. A se dovrátit. Nebo počkat, já se podívám ještě na nějaký díl. Náprava. A převodovka, to je dobrá. Nic.
tady je ještě část vrakáče. Byl jsem tu? Jo, tady jsem. Ale úplně skoro nová převodovka, tak a kola. Kolo. Železo! Beru železo! Jo, taky už jsem už odhalil to DLCčko, tak to je. Jsem dobrý debil. Já ho možná odhalil před jakou dobou, co? Jenom jsem si to nevšiml. Ach jo, no to je jedno. Takže, no, to je jedno. Ne, tam se ještě podívám na vrátnici. Tak, celkem za to 1000 skoro! Celková cena! 5% sleva, no to je bomba! 937 za to zaplatím, no to mi z toho. Kolik z toho vydělám? Tak. Já se budu se podívat na záznam, kolik jsem z toho vydělal. Tak se podívám sem. Benna. Další. Ok, 500. To už jinak cesta na vrakáč, to je... Jo, ale já bych měl... No to je ne, já jsem úplně přijel na tu mapu, já dneska prostě chci jiný stol z toho moje vysvětlený auto. Tak, jsem tady zpátky. Tentokrát jsem se spavnul trošku jinak. Tak, co je tohle? Jasný. Dodávka? Na tu se potom podívám. Skenuju okolí. Ale jsem... Ty bylo, ale tak to je pěkný. Co v tom dělá sběrálec? OK. Co pak to tu máme? No, mě zajímají. To už je o něco lepší, ale stejně to není to, co hledám. Tak jsem to rovnou ty dodávky, jak se podívám. Třeba to není úplně špatný motor. A teda má to nějaký, je to takový trošku pomlácený. Dá se to vůbec jako nějak opravit? Nevím, já se tu podívám ještě. To mi chceš říct, že si zase nic domů neodvezu. Ach jo.
Dobrý, já už se to takhle můžu vykašlat. Ani nic dobrýho tu není. Ach jo. Dost. Zpátky. No, já už to fakt nedostanu. Tak jsem tady zase. A už bych to... Kamo, konečně. Konečně. Konečně! Mercedes! Díky bohu! No. Ještě se podívám, jestli není nějaký lepší. Že já mezi tím, co to tu dělám, tak procházím, tak jsem si uvědomil, že já nevím, kolik to bude stát, já jsem se nedíval na cenu. Já se bojím, že to bude stát jako třeba 40 000. A to já úplně nemám. Já si s mýma 24 tisícema fakt nemůžu moc vyskakovat. Že budu doufat, že to bude v pohodě. No. Ježiši Kriste, prosím. Dobrý. Koupit vozidlo, koupit. Do garáže mi to dej. Super, dostal jsem i achievement. To mi prosím. Tak. Máme to tady. A já začnu tím, že to... Ne, nezačnu ničím. Nezačnu ničím. Počkejte si na další video. V dalším videu, tak to uděláme. Uděláme tady, budeme na tom autě trošku pracovat. Bude takový náš projekt na delší dobu, protože absolutně vůbec nevím, jak dlouho mi to zabere. A podle toho, v jakém auto je stavu, tak bych jako... Podle mě jsou hodně části, bude dát opravit, ale to si myslím, že to přebudu v pohodě. No, takže nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček a blablabla. A uvidíme se u dalšího videa. Takže asi čau no. No co to vám jiný, čau.